čau. Ja vás vítam u dnešního vlogu. Po delší době zase. Máme požních, máme zase ty řepky, takže dělám senáže momentálně. Máme 2. září, takže už vlastně o prázdninách. Takže ideální čas, už podzim se nám blíží, tak jsem to chtěl stihnout ještě za nějakého normálního počasí, aby to stihlo oschnout a tak. Jinak teda jezdíme 140 Maximem, s kterým je vlastně poslední vlog, když jsem ho přivez z Moravy. Takže, když jsem říkal, že něco natočím, takže vlastně teď momentálně místo 95 tahám schrnovač Maximu, to teda 140, s powershiftovou převodovkou a je to super, jezdí se mi s tím pěkně, s tím traktorem. Traktor funguje, jediný co, tak vlastně jsem řešil, že mi nešla zvedat sedačka, takže tam byly asi někde přestíplý kabely, takže jsem tahal nový. Ani jsem to jako neskoumal, prostě jsem to proměřil, propípal, těma ty kabely nevedly, tak jsem prostě natáhl nový a už to frčí. Takže to byla vlastně jediná věc, co se řešila. A jediný co, jak se mi zdá, že trošku přední náprava, že moc jako netlumí. To není nějaký nafouklý moc, nebo ta baňka. Baňka není proražená, ten akumulátor. Jinak teda traktor bez problémů, no. Jezdí se s tím pěkně. Pohodlný traktor, takový snadný na obsluhu. Fakt jako šikovnej hlavně, není velký. Motorově si myslím, že chodí absolutně super, převodovka taky. Fakt jako traktor vypadá a jeví se bezva. Zatím teda jsem s ním vlastně zkoušel dělat, tahal 20 megu s pšenicí, když se nám, nebo protože se mi na 180 se půmě vysypalo ložisko na přední kardance. Ježišmarja. Takže vlastně záložní traktor v plný síle. Takže hnedka jsme ho prdli do Megy. Tahá to statečně, bez problémů. Myslím si, že by se to nechalo, i jako s tím jezdí normálně. Nevím jak při bramborách, tam by asi měl docela těžko, když bude mokřejc, ale tyž mě po ty silnice v pohodě. Samozřejmě není to na žádný rekordy, na žádný lítání, musí s tím člověk opatrnějc. Ten traktor je lehkej poměrně do týmek, takže to trošku s tím cvičí. Ale nechá se to, když člověk jede s rozumem a tak je to bez problémů. 20 mega do 140 km traktoru. Myslím si, že v klidu. Jsem to chtěl konzadní otáčky, pustíme dolů. A jeden. Vlastně jezdím na tempomatu na otáčkách. Tady mám na trojce, mám vlastně zvedání. Pouštím schrnovač do nuly, aby mě pěkně kopíroval. Nevím, jestli se to teda má, ale určitě asi nic neskazím. Schválně, kdo třeba jezdí se schrnovačem nebo s nějakým podobným strojem, můžete napsat, jak to děláte. Ale myslím si, že by se to mělo pouštět do nuly, aby vlastně ty ramena nezávisle na podvozku mohly jezdit nahoru a dolů. Nevím. Tady mám takový močálek trošku, to zvedneme, nepotřebuji to schrnovat močálu,
Stejně to je pak krmení ptíčemu, sama hlína, nežerou to a ono tady ani ta tráva není nic moc pěkná. Čemu to moc rád nechtějí tuhle tu louku, z těch mokřejších luk. Takže a už mě to asi netrápí, když tam něco zůstane. No. Zase škoda dávat peníze za balení. Zbytečně, když to žrát nebudou. Takže tak. Jinak teda v Maximu jsem zkoušel tahat i MTčko, diskovku. To jste mnozí mohli vidět na Instagramu. To si zvládnu vzít na jednou, ne? Tam counem. Traktor to zvládal, dá se říct, statečně, ale je prostě lehký na to. Jak je na to páka do boku. MTčko je poměrně těžký, ta diskovka, jak to má i mačkač. Je celý železný, takže vlastně je fakt těžký a tenhle traktor, takže už jsem to pak dával do 2,25 pumy, když jsem sekal teďka tyhle senáže. Přišlo mi to teda lepší, určitě se s tím jezdilo líp. Takže tak, ale jinak teda na utáhnutí traktor o tom ani nevěděl, ale prostě občas člověk se sraz po třech kolech, no. Je to prostě páka, no, asi ne. Ale nechá se prostě, když bude nějaká nouze nebo tak, tak se prostě víme, že to utáhne bez problémů. Takže to do toho klidně zapřáhnu. A když budou louky, které budou na rovině, tak tam je to tak nějak jako bez problémů, tam se to nechá. A jinak jsem s tím teda ještě sušil seno, otavy, takže jezdil ještě na obracíči, traktor a ještě v něm tahám poměrně dost návěz teďka, co vozím palivo, štípaný palivový dříví, tak vlastně opovák, v tom tahám, protože to je ideálně velký traktor, jezdil se s tím prostě dobře, není široký, zajede s tím člověk poměrně kamkoliv, nějaký malý. A je úplně dostačující do toho návěsu. Podraní těžký to dříví a frčí se s tím, no. Takže tak, zase odsouváme. Jinak teda poměrně té trávy je dost, ale to jsem teda louky sekerom vlastně dvakrát. Protože běžných tam toho moc nebylo, ale pak to dostalo poměrně dost vody a ta tráva se tam udělala. Takže i na této louce je poměrně dost trávy, na to, že tady většinou je prd, je to teda louka, kterou nesuším, protože je fakt mokrá. Ty bejci to moc nežerou, tuhle trávu, ale sklidit se to musí. Něco prostě vyberou. Co sežerou, to sežerou, zbytek se jim na stele podně a je to. Lis vlastně má přijet zítra, takže by to mělo ještě za dnešek trošku oschnout, když to takhle schodím na ty řádky, ale i takhle je ta hmota poměrně v pohodě, bych řekl, bez problému bych klidně mohl lisovat, už lisovat, ale že mu to vychází spíš na zítra, takže předem vítra, ale je to tak nějak jedno. Prostě co jsem koukal, nemám, chce nějaká přehánka, což se náží úplně jako nevadí. Když už to bude na řádkách, tak ta voda s tím toho nic moc neudělá a bude to. Bude to z krku vlastně a vlastně až tady uděláme senáže, dejme tomu, to tady vyhrábnu z tý bažinky, tak se asi už začneme připravovat mašiny a pojedeme do lesa.
ale i když jako máme hodně práce teďka na štípačce a tak, takže jako je furt co dělat, ale už asi pojedeme les. Práce je furt hafo, jak v lese, tak na polích. A takže mašiny připravíme některý do lesa a zbytek se vlastně pojede do Brambor. A už je taky za rohem, takže nás čekají brambory. Dovážení zase. A uvidíme, no. Je furt co dělat. Tady jsem pěkně užil stromek, abych to nemusel skládat. Takže mi to teďka pěkně vychází, že se nechám patrně tady projet. Tak, tady tu velkou luku už mám schrnutou, tady ty dvě taky. A ještě mě čeká taková malá horší louka tam vzadu. To je taková louka, taková nic moc, ale je. Takže tak, no. Jo, ještě vlastně musím dodělat tamhle ten kousek, ten obdélníček. Jinak teda můžete vidět, že občas mi to takhle neschrnuje, jak je ta tráva kratší. A je to tím vlastně, že mám tu jednu hrabici při vohlavu a je malinko vejš, a jak je tam ta tráva krátká, tak to se domů prostě nechce občas. Ale neřešil jsem to úplně teď, ale bude se to muset měnit asi. Už ten kolovrátek má svoje nějaký roky, už něco zažil, takže se na něčemu divit. Letos teda toho má schrnutýho spoustu, protože jsem jezdil Mirkovi vlastně, co nám lisuje, dejme tomu na službách, protože jemu se rozsypal schrnovač, tak jsem tam byl na výpomoci. To je taková výpomoc, že člověk prostě musí. On nám taky lisuje, vždy když vlastně potřebujeme, takže jsem mu tam rád dojel. Takže schrnovač letos z toho schrnul fakt kvantum na jednu stránku. Vlastně komplet jeho výměru, dá se říct. Vlastně jak travní senáže u něj, tak jetele, seno, všechno jsem mu schrnoval já. I vlastně tam má, co on vysílá, nějaký ten, jak se tomu říká, no, je to travní směska? Asi jo, tak to vlastně, a ten tam měl teda hmoty, fakt masakr, takže, tak pak jediný co, jak jsem schrnoval tu seno na takový louce, kde bylo zrytý od prasato, a ulítla mi jedna hrabice, normálně praskla v tom hlavním čepu na té hřídeli. Tak jsem to teda vlastně dohrnul bez jedné hrabice, protože mi zbývala už poslední louka, ale tak se to tak nějak svackovalo, aby to bylo hotové a bylo to. Tady můžete vidět, nám trošku spláchlo voda, brambor. Hlínu, tak to taky teda neschrnuju, to zbytečně není v krmení. Bude mi to stejně nežrali ty paskřivci bejčí. Tady nějak
pěkně. Vám ještě pověděl zajímavého, asi nic moc z toho nemám. Upřímně ty vlogy teď nenatáčím, protože mě to fakt nebaví, nevím, přestalo mě to nějak tak jako bavit a když se člověku nechce, tak prostě je hloupost to dělat, jenom abych to dělal. Takhle občas něco vydám, ale opravdu jako nečekejte, že budu vydávat pravidelně. A to kolikrát si vemu i tu kameru sebou, válím ji tady v traktoru a prostě nechce se mi, tak nenatočím nic. Tam jediný co, tak bych možná mohl natáčet jako bez mluvení, takhle z kabiny, při práci, to s tím asi problém nemám. Kdyby o to byl zájem, ale to si myslím, že bude takový suchý a že vás to úplně bavit nebude. Nevím. Tak můžete napsat do komentářů. Kdyby byl zájem něco takového. Tak mi čeká ještě dáme za potokem ta jedna. To je taková luka, nic moc, ale zase jsem se divil, že na to jakkoliv pršelo, tak jsem ty louky posekal úplně bez problémů, nikde jsem se jako nebořil nebo tak. To třeba dáme ta luka je poměrně dost mokrá a posek jsem jí fakt skoro celou. Většinou dáme tu stranu vůbec ani jako neseču. A teď to prostě se nechalo pustit to. Ale je pravda to, že bylo dlouho sucho, takže ono tí vody asi nespadlo za stolik na to, aby bylo prostě mokro. Takže tak. Ale jinak poměrně ty hmoty, líbí se mi to. Tý trávy poměrně dost tady. Jak zapršelo, tak je to znát. A aspoň bude krmení, no. I když krmení máme poměrně dost teďka, ale je to taky způsobený tím, že těch bíčků máme míň. Protože je takový trošku problém sehnat telata za nějaký rozumný peníz. S tím teď trošku bojujeme. Nikdo moc neprodává, když prodává, tak bych řekl, že dá poměrně přestřelenou cenu. Takže vlastně těch bíků teď nemáme tolik. Nějaký velký se dali pryč. Se dali na jatka, takže jich za stolik není, no, teďka, ale tak, aspoň víme, že vyjdeme s krmením, že nebude problém v tomhle. Tak. Tady ta lůka by byla. A jdeme na tamhle tu. Tam je to teda blbej přístup na tu louku. Budu muset nějak trošku asi s koprouncem dojet, než sem pojede lis. Nevím, jestli to tam jako
nějak překroutí, ale on asi tady tudy projede, si myslím. Se s tím Mirek moc nesere, takže ten to zvládne. Teď uvidíte, jak je ta hrabička jedna volná, teda volná mohla, tak občas, když takhle víc hmoty, tak to zase zpátky rozhrne to, co schrne. Ještě, že tam ta zubovka je. Není nic moc, je dost mokrá, ta tráva je tady celkem taková ničemná nebo ničemná, taková ta tvrdá, mokrá nebo ne mokrá, ale z mokřin, oni to moc nechtějí žrát, ty bejci, ale tak co půjde to s chrabem, zabalí se to a jak říkám, oni si to nějak přeberou, co nesežerou, tím se nastele. Mohli vidět, jak začala drnčet ta spojka. To je vlastně zubová spojka na kardanu. Je tam z toho důvodu, kdyby přišlo nějaké přetížení na ty hrabice, tak aby se vlastně něco nezničilo, tak začne prokluzovat. Takže to, že začala cvakat, to není vůbec divný. Je to vlastně správně. Takže spojka plní svoji funkci. A je dobře, když takhle začne cvakat. Tím, jak je zubová, taky většinou ani neublížíte tím, že vlastně to necháte točit. Stačí to rychle zkusit přizvednout a člověk tomu nijak neublíží. Nějaký močálek. Trávy spousta a ještě do toho vždycky nějaký bláto, nějaká kolej, takže to asi schrnovat nebudeme. To nějak tady okroužíme, zbytek se tady nechá, hlavně je, že to je posekaný. Stalo to, že to hrabice spíše rozhrnula, než schrnula.
přejedeme ještě a zbytek tady necháme. Máme jeden řádeček a máme vlastně u toho. Jak vidíte, tato louka je fakt mokrá. Celá dost, ale pusek se jí fakt celou. To se většinou nestává moc často. Většinou tady člověk ani projet nemohl. Což teď tady zhruba tak nějak jako se to nechá. Uvidíme, jak Mirek s Lisem tady pobojuje. Ale já si myslím, že by to mělo zvládnout bez problému. Celé, proč se nezvedne? Družstevníci takhle vymysleli takovouhle chujovinu. Nevím, proč to takhle se škrabali manipulátorem. Stejně ta voda tam je. Takže tak. No nic. Já tady zajedu. Na pole trošku to očistím. A budeme vidět. Takže to bude asi pro dnešní vlog všechno. Mějte se hezky a zas někdy. Takže čus. Got a quick hand. He'll look around the room. He won't tell you his plan. He's got a rolled cigarette hanging out his mouth. He's a cowboy kid. Yeah, he... all the other kids with the pumped up kicks. You better run, better run. Out from my gun. All the other kids with the pumped up kicks. You better run.